Takže ahoj lidi, já jsem Mati.cz a vítám vás u tohoto videa. Dneska si zahrajeme třetí díl naší vlastně z Clash of Clans. To je takový krátký díl. Já ho chci rád dělat, už jsem toho nenatáčel. Tak, mám tady jako připravenou armu. Budeme vlastně zaučit. Nevím, zrovna chci dát to. Zrovna chci nějak porazit tohleto, dát si request. Mám něco dobrý. Budeme moci zautočit. Jak vidíte, koukněme se na můj profil, už jsem dorazil 443 dropů, dostal jsem jich 208 a drop, to je arma, drop, Barbarian level 5, Archer 5, Giant 5, Goblin 5, Wallbreaker 5, Balon 4, na toho se budu chystat na 5, Wizard 5, Healer 3, Dragon 3, Pekka 3, na tu šetřím už, Minion 2, Hog Rider 2, teda 1, toho teď dělám na 2, Valkyrie 1, Golem 1, jako dáme spíly, Lightning Spear 4, Healing Spear 4, Rage Spear 3, Poison Spear 1, Earthquake Spear 1 a Heartless King. Za 5 kušek, střelil jsem na něj. Napíšu Rudo, až mi něco chodí. Rudo, hoď mi tam něco. Vidíte, jak vidíte, ještě jsem přidali takovou možnost. Máme tady vlastně Ice Wizardy. Tady vlastně máme event. Teď je jeden game Army Boost. Končí za 3 dny a 19 hodin. A boost může prostě celý barák. Což vám teď ukážu. Protože máte boost 1 hodinu. To vám vlastně všechno. Vlastně úplně cokoliv se vám tady boostne. I tohle budete moci dělat. Takhle to prostě boostnete a bude se vám to vytvářet rychleji. Pak tady máme ty Ice Wizardy. To je jako třetí dárek, bude tady 3 dárky. Jako druhý dárek tady dali Freeze Trap na 4 dny a 19 hodin. To je vlastně tohleto. To se vyhodí do vzduchu, když se k tomu přiblíží. Třeba Jump, pane to na zasně. Zamrazí to všechny ostatní. Jako třetí dárek tady máme Santa Surprise. To je vlastně tady ten spear. Jak můžete vidět. Pěkně. Žádný. Tak. A můžeme jít na to. A už asi na tohle. Bych to šel zničit celý. Ale jak na to jít? To je docela těžký tohleto. Nevím, jak bych tomu prošel. Takže tady to světlo. Jo, dole.
Teď tam jenom hodím giganty. Hodím tam i tady to. Ale to se nemělo dělat, nevadí. Hodím tam tohleto. To nedám. Ano, 2 hvězdy, ale 3 hvězda jako doopravdy pochybuju. Nejsem moc jako dobrý hráč, to myslím. Je to celkem dobrý. Tady lakřička. Já to můžu endet. Dal jsem si jinak všechny peníze. Což je jako docela fajn. Vlastně jsem to tady dokončil. Potřebuju. A budu to mít. Vlastně, takže tohle by bylo pro tenhle díl. Všechno. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, případně odběr a já se s váma rozloučím. Čus.